Zdar svar, chtěl bych vám trošku představit náš projekt Dobrý svářeč. Projekt spočíná v tom, že učíme lidi svařovat, snažíme se z nich udělat kvalitní svářeče, protože jich je ve světě nedostatek, no a následně se jim pokoušíme sehnat i práci, nejlépe v zahraničí, aby si lidi mohli vydělávat slušné peníze na slušné živobytí. Je to skvělé pro lidi, kteří jsou ve finanční tísni například, ale i pro normální lidi, kteří prostě chcou vydělávat víc peněz, a momentálně pracujeme na tom, aby ty kurzy byly co nejméně nákladné pro začínající svářeče. Jeden kurz u nás právě proběhl a my jsme se rozhodli, že vám ukážeme, jak ten kurz vlastně probíhá, co se tady vlastně děje. Takže jsme se rozhodli, že celý kurz natočíme, zdokumentujeme, aby jsme vám mohli třeba odpovědět na případné otázky, které máte, než chcete do kurzu přijít. V tomhle kurzu bylo 6 lidí, s tím, že 5 z nich souhlasilo s natáčením, jeden na kameru nechtěl, protože se styděl mluvit. Občas se tam třeba ve videu myhne, tomu nevadí, ale zbytek kurzistů jsme jí zpovídali, ptali jsme se jich na různé jejich pocity z kurzu, na jejich posun, jak to vnímají oni, takže se určitě dívejte a zjistíte všechno. Předem bych chtěl říct, že každý, kdo chce přijít do našeho kurzu, tak musí prvně navštívit naše SPV, což je svařování pro veřejnost, kde si kurzista nebo potenciální kurzista danou metodu nebo vybranou metodu osahá, zkusí si, jestli by ho to vůbec bavilo. Na výběr je ze 3 možností: tyk, COčko nebo elektroda. Na SPV si řekneme něco ohledně nastavení svářečky. Kluci si zkusí vždycky třeba u tyga svařit trubku, u COčka je to nějaký kouťák, u elektrody taky nějaký kouťák. No a pokud vidíme, že člověk na to má třeba talent, tak dokážeme odhadnout, jakou dobu mu kurz bude trvat. Taková běžná doba průměrná je zhruba 3 týdny, ale může se stát, že někdo třeba na ten kurz potřebuje víc času a někdo méně času. Takže to SPV vlastně slouží k tomu, aby jsme se tak nějak líp poznali a mohli si říct, co vlastně bude dál, a hlavně zjistili, jestli to člověka vůbec bude bavit. Tenhle kurz se týkal metody tyk a šlo vlastně o tenkostěnou nerez, kde jsme kluky naučili svařovat tenkostěné nerezové potrubí a taky nějaké jekle, kouťáky, ale dokonce si tady zkusili i nějaké sestavy, třeba s přírubou, nebo s kolenem, s tékusem a tak dále. Takže se pojďte kouknout, jak to celé dopadlo. Zdar svar, jmenuji se Hynek Řehulek a moje role na tomhle kurzu je být instruktorem a udělat z kluků svářeče. Svařuju zhruba nějakých 5 nebo 6 let. Většinou svařuju buď černou ocel klasickou, anebo nerez. Zkoušel jsem párkrát i hliník, ale nemám s tím takové zkušenosti, takže spíš jako primárně tu nerez a ocel. No, byl jsem v Německu a vydělal. No, byl jsem na zakázce, kde se svařovala vzduchotechnika a svařoval jsem tam COčkem. Svařoval jsem tam právě jak nerez, tak černý materiál. Já se vždycky snažím kurzistům všechno jakoby co nejlíp vysvětlit, ukázat jim to. Ale potom, když chodí jakoby třeba s otázkama a ptají se třeba už po druhé nebo po třetí jakoby na to stejné znovu, tak potom se snažím je spíš jim odpovídat otázkama, aby si sami odpověděli a sami si na to přišli. No. Ale jakoby myslím si, že je vždycky potřeba jim to prvně jako pořádně ukázat a vysvětlit. Tak určitě se naučí ovládat svářečku, nastavovat mašinu tak, aby z nich mohli být profi svářeči. Naučí se svařovat. Tenhle kurz je zaměřený na nerezovou ocel, tenkostěnou, takže jakoby naučí se svařovat trubku, naučí se svařovat jekle a nějaké koutové svary na plechách. Samozřejmě se naučí jakoby si mezi sebou nějakým způsobem pomáhat a jakoby zdokonalovat se. No. Já hlavně doufám, že jakoby je ten kurz nakopne trošku k tomu, aby se tím směrem jakoby vydali a aby je to bavilo. No. Jsou tam jako super kluci. Jsou tady druhý den a vlastně všichni už svařují normálně trubku s formováním, ty kořínky jsou většinou provařené, mají třeba problém akorát s napojením většinou na začátku, ale jinak v pohodě, no. Jako já si myslím, že jsou šikovní, hodně šikovní. Co všechno by měl člověk před kurzem udělat? Tak rozhodně si něco zjistit o svařování, to si myslím, že je taková jako primární věc, aby člověk jako věděl vůbec, co to je. Když je třeba na vážkách, jestli jakoby do toho chce jít nebo ne, tak od toho právě máme SPV, což je svařování pro veřejnost. To je vlastně jakoby nezávazná návštěva, je to o tom, aby si to člověk vyzkoušel, aby jakoby přesně věděl, o co jde. Může si vybrat metodu
a vlastně na tu danou metodu přijít, anebo máme jakoby i balíček pro lidi, co jakoby neví, jakou metodu vlastně chtějí, takže můžou přijít na celý den a zkusit si všechny 3 metody, protože my tady učíme jenom obloukové svařování, to znamená TIG, COčko a elektrodu. Takže to si myslím, že je jakoby takový krok k tomu, aby člověk zjistil, jestli vlastně jakoby chce nebo ne. A vlastně myslím si, že potom SPV může být třeba tak z 80% rozhodnutý, jestli jo nebo ne. No a každopádně jakoby veškeré informace ohledně toho jsou na webu, je tam i jakoby nějaký formulář na rezervaci, takže vlastně ten stačí vyplnit a my už potom člověka kontaktujeme. Tak zase budu odkazovat na to SPV, já si myslím, že to je právě pro tyhle lidi, kteří se nemůžou rozhodnout, tak ať prostě investují jeden den času a přijdou si to vyzkoušet a sami uvidí, jestli chcou nebo nechcou. Ahoj, já jsem Pavel Bauer, je mi aktuálně 21 let, jsem vlastně ročník 22, takže relativně mladý kluk. Hele, proč jsem se přihlásil? No vlastně z jednoduchého důvodu, jelikož viděl jsem plno videí na YouTube, jak ta práce vypadá, co to ten člověk musí dělat, připadalo mi to zajímavý, plus se tím dají vydělat strašně dobrý peníze, což je taková největší motivace, bych řekl. No tak moje očekávání, hele, jednoduše, já si myslím, že ten kurz, ten tě vlastně připraví na tu praxi, připraví tě vlastně na tvoji celkovou samostatnost, se kterou vlastně potom můžeš vyjíždět, zároveň, že nebudeš nějak, jak to říct, nebudeš muset furt někomu volat, různě se ptát, co, jak, kdy, proč. Myslím, že tě takhle připraví na takovou samostatnou práci. Myslím si, že když uděláš ten kurz, tady zrovna u dobrýho svářeče, zatím mi všechno vyhovuje, připraví tě, jak říkám, na vyjíždění vlastně do ciziny nebo tu zemskou práci. Myslím si, že potom člověk po tomhle kurzu je samostatný a dokáže si potom v hodně věcech v té práci poradit. Ahoj, já jsem Tomáš Sněšeň, je mi 20 let. Přihlásil jsem se z toho důvodu, že chci se rozšířit ve svařování a jelikož už mám vystudovaný metodu MAGem, což je CO2, a tak jsem si řekl, že si teď s kámošema vystudujeme metodu TIG a koukneme se dál. No. Moje očekávání od knizu, tak očekávání ze začátku jsem měl hodně malý, ale tím, jak jsem teď tady nastoupil, tak se mi zvětšilo a očekávám od toho, že dosáhnu certifikátu toho TIGu. Svařování tak od začátku hodně těžký. To jako dostat to do sebe, ten úchyt, ten pohyb, jako chce to fakt píly a zdaleka nejsme ani tam, kde bychom si představovali býti. Je to fakt těžký, je to fakt potřeba se učit, věnovat tomu ten čas, soustředit se na to a snažit se, hlavně je to o člověku, jaký je a jak tomu bude věnovat svůj čas. Když tomu budete věnovat málo, tak je jasný, že to nebude jednoduchý. Hele, jmenuji se Jaroslav Švarc a je mi 24 let. Už dlouho jsem to měl v plánu si v budoucnu udělat papíry na TIGa, abych rozšířil svoji specializaci jako svářeč. Ze začátku jsem z toho byl skeptický ze svých dovedností, ale jo, zlepšuje se to o dost a docela rychle, takže já jsem zatím maximálně spokojený. Před kurzem jsem pracoval jako svářeč MAGu, COčkem v zahraničí. Jmenuji se Jakub Moravčík, jsem z Chebu a bude mi teďka 25. Vyrůstal jsem v servisu, takže jakoby mechanik, jsem vyučený autotronik, takže elektrika, takové blbosti. Od malička pracuji se železem a měl jsem v roce jenom COčko a vlastně teďka ještě pracuji na 2D CNCčku, kdy vyřezávám díly do ocelových desek. Pak je třeba opravím nebo jenom srazím hrany a pošlu to dál. Jedny dveře se mi zavřely, tak a další zase otevřely. No. Nebojím se zkusit něco, co neznám a jít do neznáma. Nečekal jsem to, že to bude takhle rychle a je to fakt jako super. No. Zalíbilo se mi to, protože sleduju prostě tady ty svařování, opravy nějakých strojů, blbosti tu už nějakou dobu.
líbí se mi to. A jaká byla ta další otázka? A jestli jsi koukal na recenze, nebo jak jsi zjišťoval? 100%, jo, koukal jsem. Koukal jsem na recenze. Nějak jsou ty videa, že jo, jak Ondra myslím, tak ty videa může jít zlídnutý a reklama dělá všechno, no, tak jsem tady. Jmenuji se Matěj Raška, jsem od Nového Jičína, je mi 23 let. Svařování tygem se mi líbilo a chtěl jsem to vyzkoušet a naučit se to. Dělal jsem údržbaře zamečníka, lisovny, údržba strojů, oprava strojů a takhle celkově. Stroje, k čemu to bude, nebo... To jsou velké lisy a lisují se jakoby díly do aut nebo takhle součástky. Mám COčko a řezání plamenem. Jakože svařu to, co potřebuju, to si posvařu nebo takhle i v práci, ale jakože, že bych byl přímo svařič, to zase ne. Jak jsi objevil dobrýho svářeče a koukal jsi na nějaký recenze? Narazil jsem na internetu, myslím, že na Facebooku nebo na Instagramu a díval jsem se na videa a líbilo se mi to. Proč jsem uvažoval, jestli do toho jít nebo ne a nakonec jsem si říkal, jo, chci to umět, tak jsem do toho šel. Jakože poprvé, co jsem viděl video od dobrého svařiče, tak to už jsou jakože roky. Takže moje pocity, jsem z toho velice nadšený, abych řekl pravdu. Baví mě to zatím, ta práce. Je to taká, řekl bych, že i modelařina. Ten člověk si s tím může krásně vyhrát, je to tvárná práce, je to hezká práce, čistá, nebo ve většině případech si myslím. Zatím jsem nikde nebyl, takže v budoucnu se to možná změní. Ale moje pocity je jako velice kladný, když jsem byl na SPVčku, což je svařování pro veřejnost, tak byl jsem zde jenom jeden den, ale za ten jeden den si myslím, že jsem toho dost pochytil, dělám si i výpisky, všechno si zapisuju, co mi vlastně řekne Tomáš, dobrý svářeč, že, nebo Hynek, což je taky mistr. A myslím si, že ten 3. týden, až dokončíme ten kurz, budu připravený na to vyjet do ciziny. Kluci jsou super, superová práce, superová komunikace, v ničem není problém, dá se domluvit. Mám z toho velice dobrý pocity. Před kurzem tak to jsem rok svařoval v Německu, vlastně COčkem lidově, jak se říká, metodou, že omik-mak. A tam jsem svařoval jednoduchý kostry z takových jeklů. Potom když už jsem se trošku rozvařil tím COčkem, tak jsem začal svařovat trubky. Byly to vlastně trubky do boileru, takže se přiložila trubka, zavařila se, nebo první se poheftovala, že vyrovnala se, posléze se zavařila, což myslím si, že nějak po měsíci by si troufnu říct, že jsem to pochytil už dost dobře a nějak v rámci možností si myslím, že jsem tam byl jeden z těch nejlepších svářečů. Potom vlastně u některých atypických boilerů tak se tam svařovaly i nerezové trubky, což mě taky dost naučilo, že ta nerez se chová úplně jak černá ocel. Ještě jenom doplním, že ty boilery byly z černé ocely, takže vlastně taková, jak to říct, obyčejný svařování, ale zároveň bylo to furt takový, jak to říct, odbornější, jelikož ty trubky, asi typuju si říct, že ne každý zavaří, ne každý to má v ruce, ale relativně rychle jsem to pochytil a pak už se to jenom vezlo a šlo to. Moje motivace do budoucna jsou samozřejmě peníze, je to ta svoboda a hlavně po nějaké době bych si klidně troufl jít na OSVČ, což znamená podnikání. Moje plány jsou zatím takový, že už máme rozjednanou jednu práci ve Finsku, což bohužel je to COčko, takže budeme svařovat COčkem. Chtěl bych si tím vydělat nějaký prachy a potom bych už chtěl jít na sebe. Samozřejmě, jak to vyjde, to nevím, ale samozřejmě posnažím se, aby to tak vyšlo. Chtěl bych potom si koupit nějakou svářečku, nějaké věci. Chtěl bych mít nějakou dílnu, něco si připravit, potom někam vyjet, buď namontovat, nebo přímo tam jako napřímo, že bych svařoval někde v cizině. To bych chtěl, to by se mi líbilo. Samozřejmě máš tam jiný peníze, je tam svoboda. Zapňáci před knuzem jsem svařoval v Německu COčkem. Svařoval jsem černou ocele, nějaký železo, byly to konstrukce, boilery jsem svařoval, víka a dělal jsem tam skladníka. Moje motivace každopádně jsou peníze, koho by taky nebyla, ale je to především i poznat
jiný krajiny, odcestovat někam do jiného prostředí, otevřít se tomu, zkusit něco, změna je život a mělo by se věci zkoušet. Moje plány jsou takový, že bych chtěl a hodlal bych odcestovat do zahraničí, nejlépe Švédsko, Finsko, a tam se zlepšovat v metodě, svařovat a vydělávat slušný balík. Až dodělám kurz, tak mám v plánu jít zase do zahraničí, pokud možno cokoliv jiného než Německo, protože v Německu už jsme byli, ale uvítal bych fakt jako cokoliv ze zahraničí, no. Hele, na recenze Dobrýho svářeče jsem nekoukal. Udělal jsem si víceméně svůj obrázek o tom a přišel jsem na něj, vyskočil mi v reelech na Instagramu, tehdy asi 2-3 roky zpátky možná. A už to znám delší dobu a měl jsem to jako v plánu, když už se jako v budoucnu budu dělat ty papíry na toho TIGa, tak určitě jakože půjdu sem. Co bych vzkázal lidem, kteří se bojí odhodlat do toho jít? Nebojte se, zkuste to, zkusit nové věci se mají, že jo, prostě nebojte se otevřít nové dveře a pojďte do toho, je to super. Aby na to nekoukali jako něco, co si koupí pro svoje užití jako, a jako prostě jako investici do sebe, prostě, aby na to měli jiný pohled celkově, jako proč do toho jdou. Žijete jednou a každopádně tomu běžte naplno a dělejte, co vás hlavně baví a obětujte tomu svůj čas. Nebojte se toho. A jděte do toho. Jděte si za tím, co chcete. Asi jenom to, že není čeho se bát. Samozřejmě časem, tou praxí se dá všechno pochytit, ale jak už jsem říkal, kluci vás tady výborně připraví, je s nima super domluva, v ničem není problém. Můžete si vyzkoušet první to SPV, jestli vás to chytne nebo ne. Samozřejmě je lepší utratit za to SPV nějaký peníze, poměrně malý, než abyste zaplatili kurz, že jo, a vůbec to nedělali. Myslím si, že je to taková škoda. Samozřejmě v budoucnu si to potom můžete doplnit, potažmo obnovit a můžete už do toho jít. Ale myslím si, že není čeho se bát. Samozřejmě ten člověk musí chtít. Pokud nechce, je to takový těžší, ale není čeho se bát. Já si myslím, že chlapi vás výborně připraví a dají vám dokonce i tu motivaci, i tu chuť. Jak finanční, tak takovou přátelskou, pracovní a tak dále. Souvisí s tím strašně moc věcí, ale jak už jsem říkal 100krát, chlapi vás výborně připraví, je s nimi super komunikace, takže klidně bych si vybral tu cestu, že bych sem klidně jen tak naslepo jel, kdo to má blízko samozřejmě, a jen tak se zeptal na nějaký všeobecný info, potažmo napsat na Instagramu, že jo, ten, kdo je dál, aby nemuseli jít, že jo, před celou republiku. A chlapi si myslím, že vám milé rádi odpoví na spoustu otázek a dokonce vás i přes ty zprávy si myslím výborně připraví. Tak tohle byl dnešní díl. Já doufám, že se vám natáčení celého kurzu líbilo. Pokud ano, budeme rádi, když nás podpoříš lajkem, odběrem a komentářem. Taky se na nás můžeš kouknout na ostatních sociálních sítích, třeba na Instagramu nebo Facebooku, kde jsme pod názvem Dobrý svářeč. Moc vám děkujeme za sledování a děláme to pro vás kvůli tomu, abyste věděli, jak to tady funguje, abyste věděli, že nemusíte mít strach se přihlásit a k nám do kurzu přijít. Máme taky svůj e-shop www.eshop.dobrejsvářeč.cz, kde najdeš veškeré svářecí vybavení. No a pokud taky projdeš naším kurzem, tak ti dokonce poskytneme třeba slevu na tvoji první kuklu. Děkujeme za sledování, za podporu a uvidíme se zase příště.